košík za 12 000. Na to já nevydělám. Chtěla bys bluzu z důzu, mám z toho růzu, to nevydělám za měsíc. Každým rokem s širokým moři, která však já mám rád. Tak dej mi s tím pokoj, dej mi s tím pokoj, dej mi s tím pokoj, dej mi s tím pokoj. Ještě k tomu, abych tě měl rád, kde na to však já mám rád. Chtěla bys ještě navíc, abych tě měl rád, to víš to tak akorát. Já na to nestačím, já na to nestačím, já na to nestačím. Tak jestliže Tomáš hovořil o tom, že jsme začali pěkně z ostra, tak teda kapela Citron tomu dala opravdu ještě větší šťávu, protože to tedy bylo hned po ránu. Zdravíme vás. Citron netřeba představovat jako legendy heavy metalové scény v České republice. Dobré ráno, pánové. Dobré ráno. Evidentně jste neměli žádnou potíž s tím hrát v této časné ranní hodině. Je to podobné, jako když se koncertuje večer? Já bych řekl, že to je úplně jiné, hlavně pro zpěváka. No, my vám budeme držet palce. Budeme vás poslouchat nejenom hrát, ale též můžeme slíbit divákům, že si Citronem budeme povídat. No, já bych měl jenom takovou zásadní otázku. Dejte. Pánové, mě by zajímalo, jak si při vašich zkušenostech dokážete udržet tak bohaté účesy. Já třeba bych se heavy metalu, třeba věnovat nemohl. A to jsem o něco mladší. Jsem to zkoušela prohazovat taky, no. A to se mi teda nedařilo. Ano, to je pravda. No, každopádně vám přejeme, aby se vám u nás líbilo a ať se vám dobře hraje. Dobré ráno. A budeme se těšit na další písničky. Díky.